Ahoj děti. Začali jsme probírat stranu J1 a pustíme se do prvního cvičení. Zadání jednoduché. Ano. Opakuj jako papoušek. Tak, máme tu zde básničku k písmenu J, takže se soustřeďte, poslouchejte a opakujte. Jednou potkal jelen ješka. jak pospíchá a jde stěžka. Kam spěcháte, pane Ješku? Já vám půjčím koloběžku. Výborně, takže jsme si poprvé řekli básničku k písmenu J a teď písmeno J budeme v básničce vyhledávat jak velké, tak i malé. Tak jdeme na to. Hned na začátku jednou, jednou potkal, jelen, jelen, hledám dál, tady, Ježka, uh -huh, to by bylo, druhý řádek. Jak Tady je malé, pospíchá a jde, jde z těžka. to by bylo asi všechno. Třetí řádek, kam spěcháte? pane Ješku, tady taky malé, jo. Mhm. Poslední, já vám půj, hele, tady v prostředku, půjčím koloběžku. Mhm. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, jo, jsou všechna, jo, bezvadný. Tak, Teď jsme vyhledali písmeno J, jak velké, tak malé. A ještě jednou opakujte po mně básničku. Jednou potkal jelen ješka. Jak pospíchá a jde stěžka. Kam spěcháte, pane Ješku? Já vám půjčím koloběžku. Tak, výborně. A co bude následovat nyní? No to už znáte. Ano, tady říkej. Tak, zkusíme to opět společně jednou potkal jelen ješka. Jak pospíchá a jde stěžka. Kam spěcháte, pane ješku? Já vám půjčím koloběžku. A nyní je řada na vás. Přerušte video. Zkuste si to říct, básničku, až vám to trošku půjde, tak se vraťte a ještě jednou společně si básničku řekneme. Skvělá práce, takže ještě jednou společně. Jednou potkal Jelen Ježka, jak pospíchá a jde stěžka. Kam spěcháte, pane Ješku? Já vám půjčím koloběžku. A umíme básničku k písmenu J.